hry, Milana Fukala, Plastov dokonce jedna taková všelitost možná. Lenta, Baranek. Vybojoval rohový kop, to znamená velké stěhování Fukala, Homoly i Krejčího. Koukal. Ke spokojenosti domácích. Já si myslím, že před chvíli Luboš Kozel dával určitý pokyny, že i bránka poslal do prostředka hřiště. Zelenku zastavil, před chvilkou chválený Koukal. Poslední střídání proběhne v jaboneckém dresu za maličkou chviličku. Koukal, Kašparík, Verbíř, vynikající přihrávka, doležal, ne doležal, to byl ten Koukal. Jeho levačka poslala balón, sice vedle branky Tomáše Špitla, ale přesto si autor téhle rány vysloužil hodně silný potlesk teplických tribun. No, kdyby trefil branku, měl trefit. Dokázal se protlačit alespoň k pokusu o centr, ale úspěšnější byl Koukal. Byla to moc brzo, ta přihrávka. Nulíček. To trenér. Jaké pokyny střídajícím hráči eventuálně dává. Koukal do offsideu. Verbíř, Fenin. Přiřítil se k míči pro nikoho. Zdeněk Koukal. Ovšem obalamutil Eliáše. Před může postupovat dvojice Šinglár Hudson. Jenom dobře, že ty hráči jsou schopni hned se integrovat hra. Pavel Verbíř, ale už musí počkat, až mu přijde někdo na pomoc, konkrétně Jiří Bíle, který se utopil v žlutomodré přesile. Gašparík a před ním zívající obrovský prostor. Éry Františka Straky na trenérské židli v Teplicích. Dva zkušení třicátníci v současné záloze Teplic. Ne, tak to byl znovu Jan Nezmar při tomto kontaktu. To je situace, o které mluvil František Straka, ale tentokrát nepřišla odpovídající finální přihrávka od Ivana Hodu. Koukal. Ale Koukal by mohl právě způsobit občasné překvapivé přečíslení z místa levého obránce. To se potvrdilo přesně to, co jsem říkal. Takže tudy je opravdu vede cesta. Křídelní prostor. Znovu Zdeněk Koukal, opět skončil jenom. Sabou do. Nezmar. Zahrát si měl Hodů, ale tomu učinil rezolutní přítrž dobře napadající Koukal. Hned v samém počátku druhé půle byly Teplice nebezpečnější než za celý první za kariéru. Tak s míčem Robinu Dejmkovi nevyšel liberečí. Pan Hodůr na svém kapitánském můstku dokázal si narazit s Bílkem, ale tím veškerá jeho aktivita končí. Naopak. Tak teď se dobře kooperovat hráči
rozdílné fyzické konstituce. Kalot odstavil bránící slávisty, připravil balón pro Švancaru, který posléze zakončoval. Tak určitě, protože Slavia má výborné hlavičkáře, všechny tři, ať je to Suchý, ať je to Drabeca nebo Latka, tak... Ztracený jenom Kerolímovi, tomu ale ukradl míč, Koukal a... Pravdu teď Zdeněk Koukal má v tom, že tady se klidně tady žlutá karta mohla objevit v ruce pana Franka taky. Koukal. Marek Suchý tak úplně nevěděl, kam hraje. Partalský postrčil míč ke Koukalovi. Kalot stačil ještě stuknout pro Švanc. Teď se dostává k míči. Je to Koukal. Švancara. Mířil na Kaloda, ale riskantně si počínal i Besta. Přišel o míč. No a Krajčík ten vůbec netušil, že za ním sprintuje Koukal. Teď už je to proti pěti. Koukal. Nejhorší přihrávka, která Slavia mohla přijít. Teď má Viktorka šanci v kraji hřiště, hlavně už nehraje tolik přes Krajčíka a ani po té levé straně technicky. Erich Brabec. A Krajčík ztratil. Šance pro Viktorku, protože má prostor, sice i proti ním je pět hráčů, ale prostor je dost veliký. Je pěkně mokrý. Krajčík. No jo, ale dlouho držet míč se nevyplácí. Kalot, který už přesluhuje, protože Neumov přešlapuje po straně čáry už nějakou tu minutu. Koukal. Prvé u míče. Hned nalézá Straku a je tady velká šance Pavla Straky. Proti němu Jaromír Blažek. Straka už je hodně zůhu. Té přihrávky. Teď se na to můžete podívat, ano. Tak uvedl se krásně, Koukal. Krásně nadýchaným balónkem. Do finální přihrávky, kdy asi zřejmě... Předvídavost Stratka Pilaře. Sabou a po něm Koukal. Dal si míč hodně daleko od nohy, ale vše zvládl. Zenge. Znovu Koukal. Jeho centr odvrátil Pamič jen krátce a teď to vypadalo na ruku Petra Švancary. Zdeněk Koukal a Petr Švancara se staví. Zdeněk Koukal bude centrovat rovnou do branky svou levou nohou. Švancara je ovšem připravený velice blízko zdi, tak jsem zvědavý, jestli z tohohle nebude zase nějaká kulišárna. Nakonec ne, ale centr to byl hodně dobrý. Řekl bych, že dlouho čekal na svou šanci, ale spartianský realizační tým, ve kterém byl souboj Hubník s Petrem Švancarou. Další centr. Řekl fauloval Pavel Straka. A zaútočit může Zdeněk Koukal. No, ale zatímco jeho trať, jeho směr běhu sledovalo 7 Spartanů, podpora v červeno-bílém nebyla téměř. Gabriel. Koukalovi. Hušbauer, Švan. Středové řady. Šurhový kop Koukala, který zraz by si tam asi představovali Ivan Hašek, Martin Hašek a Josef Chovanec. Bauer. Příliš nepůjde. Rohový kop. Zakončení, které má na svědomí Zdeněk Koukal. To byla docela povedená rána. My nemůžeme usoudit s jakou odchylkou. Možná teď to bude lépe vidět. No, nevidět. Zábal, Koukalu v centr, tam naskakoval hodně energicky Jiří Sal. Sp-
první Pavel Verbíř. Do reprezentačních údajů 7,5 tisíce diváků viděl ve druhé půli atraktivní fotbal a šance na obou stranách. Bývalý hráč Mostu Michal Gašparík rozjel akci pro Zdeňka Koukala. Brankáři Ačevský. Zdeněk Koukal nastoupil po čtvrté za sebou v základní sestavě Žižkova a jeho příběh se výrazně zapsal do vývoje zápasu. Ve 24. minutě Tomáš Procházka. Dlouhý centr doběhl Zdeněk Koukal, odcentroval a právě Procházka dal první gól. Podklub hnutí Petra Drobiše však Zdeněk Koukal nedokázal potrestat přesnou střelou do prázdné olomoucké. Čtí výsledek korigovali pověst kanonýra, která mu předcházela, potvrdil střídající Makedonec Riste Naumov. Jste viděli z tohoto záběru a Žižkovu to hrál do karet Petr Švancara. Zdeněk Koukal, bývalý hráč Teplic, ale tato... To je další šance v podání Viktorie Žižkov a hodně aktivní Zdeněk Koukal. Ten měl vidět, že Teplice přijedou pod vysílač jenom jednou ročně, protože to by bylo asi drahé. Martin Vozábal nedosáhnul na centr Zdeňka Koukala, chybělo opravdu jen málo, aby Vozábal dal už svůj třetí gól a na tým nepokořil. Zdeněk Koukal a další šance domácích, Richard Kalot trefuje břevno. Vidíte, že skáče úplně sám a Tomáš Belic má obrovské. Vypadali mnohem méně pohyblivě. A Richard Kalot je mohl po druhé v tomto zápase potrestat, ale trefil znovu břevno. Závěr zápasu rozhodčí Makovička nastavoval 4 minuty, už běží čtvrtá nastavená minuta. Xavier Zdeněk Koukal a 27letý Makedonec Riste Naumov dává ve svém druhém ligovém zápase druhou branku. S touto posilou tak mohou být na Žižkově naprosto spokojeni. Zápas tak by měl naprosto jednoznačně. Cary bylo plné hřiště, tentokrát po souhře s ním vybídl Zdeněk Koukal ke skórování Riste Naumova a 27letý Makedonec dal svůj třetí. Jeho střelu chytil brankář Špit. Začátek druhé půle patřil bezesporu Viktorii. Střelu Petra Švancary skrotil Michal Špit. Koukala s Petrem Švancarou, však hostující Luděk Ztracený nedokázal zužitkovat. Střídající hráč míč. A to zdaleka nebylo vše. Robert Demian se ve 24. minutě Žižkov, který se opět zásluhou trojice Švancara Vozábal Koukal, dostal do těsné Millerovy blízkosti, ale bezvýsledně. Lidovou dorážkou. Domácí Tomáš Procházka zase branku netrefil. A Petr Uličný měl svým obrán střelu, jenže dorážející Zdeněk Koukal branku netrefil. Žižkov... Důležité se stalo v posledních 25 minutách. Nejdříve nacentroval zleva Koukal a Riste Naumov dal první gol utkání. Žižkov vedl 1-0. Makedonský útoč... Těžký terén jakoby nevadil Petru Švancarovi, který elegantně uvolnil Koukala, jenže po jeho centru Ztracený míč netrefil. Jestliže si domácí vytvářeli příležitosti tak zásadně po stranách, ještě do poločasu pálil mimo Luděk Ztracený. Hosté přišli během první půle o dva hráče. Po tomto souboji byl odnesen ze hřiště na nosítkách. Tak by počítal za 3 body. Ve fotbale z toho nebylo nic, akorát tak pohřešovaný balón. Lídrem spalo. Ve vzepětí Viktorie mohlo přinést vedoucí branku. Tyčovaný projektil z kopačky Zdeňka Koukala těsně minul cíl. To bylo vše, co do lepší i po změně stran. Martin vyskočil ideálně, vysunul do Stálka, kterému v přímém ohrožení domácí branky zabránil Zdeněk Koukal. Druhé 45 minutovky se děly věci. Ve 52. minutě dostal dobrou přihrávku Švancara. Neotálel, poslal míč akorát do běhu makedonskému střelci Riste Naumovovi, který už si dokázal poradit. Všem žižkovským. Pro ně by asi remíza byla smrtelná, tak se v závěru ještě snažil.